Konec června je zvláště pro všechny žáky spojen s ukončením školního roku a zahájení dvouměsíčních prázdnin. Tady vlastně v Obřadní síni máme dvě akce. V Obřadní síni v Dolním Benešově se rozloučili s žáky devátých tříd, kteří si připravili pro tuto událost také kulturní program. A my jsme nejlepší žáky devátých ročníků odměnili nejen tedy já ředitelskou pochvalou, ale také věcným dárkem dostávali flešky. A já bych jim chtěl popřát tak, jak každoročně, hodně úspěchu a zdaru, tak aby zúročili to, co se naučili v základní škole, a důležité, aby v tom světě nezapomněli na slušnost a takovou disciplínu, kterou se tady naučili, aby nás dobře reprezentovali nejenom jako město, ale i samotní rodinu a vlastně školu Dolní Benešov. Poté byli oceněni všichni reprezentanti místní základní školy. Teď je druhá část a druhá část je pod názvem Talentovaní žáci Dolního Benešova. Vlastně poprvé, kdy chceme ohodnotit talentované a nadané žáky, které nejen reprezentují školu, ale i město Dolní Benešov. Teď byli vybráni nejlepší žáci, nejlepší talenti naší školy. Byli to děti, které dělají nějaký sport, nějaké vědomostní soutěže, prostě dělají něco navíc a jsou v tom dobré. Jsou v tom dobré nejen místně a tady v mikroregionu, ale celostátně i v kraji. A neví se o tom tak, je to jejich koníček, je to jejich vášeň a je třeba je ocenit. A chceme jim za to poděkovat, protože si myslím, že je dobré, když děti dělají něco navíc, ať už to sport nebo kulturu, a tím vlastně přispívají nejenom ke své zdatnosti a zlepšení svých schopností, ale dobře reprezentují jak město, tak školu, tak i sami sebe. Akci doprovodilo klavírní solo. Reprezentantů bylo mnoho. Škola se tak může pochlubit opravdu nadanými žáky. Byly to házenkářky, byly to tančící v kroužku street dance, byl to stolní tenis, volejbal, tenis, mažoretky, voltiž. Prostě bylo to ocenění kolektivních sportů i sportů jednotlivých. Ale byly to především děti z vyššího stupně, kteří buď odcházejí, anebo už to dělají delší dobu. Už prostě jsou v tom, jak se říká, zadrápnuté, už je to baví a už to nevzdají. Každý oceněný se poté podepsal do pamětního listu, čímž tvrdil tuto sváteční událost. Je nutné a musí se občas udělat něco, aby talentovaní žáci věděli, že i to ocenění patří k té dřině. Z Dolního Benešova Markéta Jeníková.